Dobrý večer. Od mikrofonu rozhlasu naší Moravy vás srdečně zdraví Jaroslav Kneisel, který zdraví ještě srdečněji v naplněné, v přeplněné a nadšené Janíkově stodole ve Valašském muzeu v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm. Vy, co nejste s námi teď v Rožnově, tak máte možnost s námi prožít dvouhodinový přímý přenos z muzikanty z Radhoště. To je totiž název programu, který pro vás budeme vysílat a nejmladší skupina nebo nejčerstvější muzikanti z Radhoště, myslím cymbalovou muziku Valašského souboru písně a tanců Radhošť z Rožnova pod Radhoštěm, nám právě dohrála úvodní melodii. Před muzikou stojí primáška Kateřina Niklová. Já poprosím, klidně ještě zatleskejte. O této muzikance bude dneska ještě řeč, přiznávám, že několikrát. Já vám můžu slíbit, jak vám tady v sále, tak vám, kteří nás posloucháte doma, že vás dneska čeká hromada pěkné muziky z Valašska, ale čekají nás také žánrové a muzikantské přesahy, ale pořád nás bude vést jedna červená linie, a to je ta, že na tomto pódiu se budou postupně střídat emeritní, někteří dříve, někteří nedávno, nebo současní muzikanti z Radhoště. Pojďme si teď poslechnout zpěv Barbory Juřičkové v hudební úpravě Ivana Bělunka a také se nám později po Báře Juřičkové, která mimo jiné, vy, co ji nevidíte, je cymbalistkou, houslistkou a teďka ještě zpěvačkou, tak se nám tady představí ve složené písni Václava Bradáče a Vladimíra Štrunce, což jsou pánové, kteří jsou velice blízko spojení a propojení s historií a vůbec vznikem Valašského souboru písně a tanců Radhošť, tak se nám tady představí dívčí sbor v těchto písni Václava Bradáče a Vladimíra Štrunce a solo nám zaspívá Bětka Řezničková a Barča Ondruchová. Dámy a pánové, užijeme si dnešní večer a vy, kteří nás posloucháte doma, užijte si to s námi ještě lépe. Pěkný večer. Okay, let's move on.
Tak vodně děvo
zaspívala Zuzka Ondřejová v doprovodu cymbalové muziky Valašského souboru písně a tanců Radhoš z Rožnova pod Radhoštěm a dnešní koncert je zcela výjimečný také třeba tím, že zdravíme dnešní čestné hosty až v průběhu programu. Takže dovolte mi, abych zde přivítal, já myslím, že více než domácího, pana místostarostu města Rožnova pod Radhoštěm Tomáše Grosse. Já jsem přesvědčený, že všichni Valaši s velkým V mají také radost, že zde zavítala předsedkyně Valašského folklorního spolku, paní Jana Šamánková. Dobrý večer, paní Šamánková. A vážení a milí posluchači, když se tak dívám do tváří zdejších hostů a diváků, tak je to jedna osobnost vedle druhé. Kdybychom měli zdravit všechny, tak víceméně během přenosu už víc nezvládneme, tak ještě jednou zdravím vás všechny. Klidně si zatleskejte. Máme do 8 hodiny hromadu času na tleskání. Tak a přišla chvíle na Kateřinu Niklovou. Vážení posluchači, vy, kdybyste teďka viděli víceméně, jak já tak trošku mírně, vulgárně říkám, velice dobře garážovanou slečnu, která vypadá stále mladě, tak ta paní má už 3 děti, je víceméně úžasný nezmar, protože já Katku znám taky posledních hodně let, taky to bude těch 20. A ona se víceméně nemění, jenom rostou její děti a mění se muzikanti kolem ní v kapele. Není to teda proto, předpokládám, to nám to během večera zjistíme, že by odcházeli, že by s ní nemohli vydržet. Třeba se to dozvíme dneska, že to tak je. Ale ona prostě zůstává. Kateřinko, pojď za mnou, prosím tě. Dámy a pánové, Kateřina Niklová. Dobrý večer. Já položím úplně jednoduchou otázku tady pro hosty v sále i pro naše posluchače. Co ti to tak napadlo udělat dnešní koncert? Mě to napadlo díky Monice Kovářové ze souboru Soláň, která má takový podcast, můžete si ho pustit na internetu o rožnovských cymbalových muzikách. A ona na začátku roku 2022 právě dělala podcast o Radhošti a tam jsem si uvědomila, že máme 20 let, tak jsem si říkala taková příležitost. Tak pojďme zkusit se sejít. Teda soubor Radhošť má už více než 70 let, rozhodně, ale kapela, která jaksi je spojená s tvým jménem, funguje 20 let. Prosím tě, ty od těch 20 let to primuješ, nebo jsi byla třeba na postu flétny, nebo něčeho jiného důležitého, nebo harmoniky třeba? Já jsem tancovala od 5 let v souboru Radhošť, protože moji rodiče se poznali v Radhošti, moji prarodiče působili v Radhošti, takže už je to takový můj úděl. Ale krásný úděl. A tvůj manžel ale netančí v Radhošti, ani netančí. On někdo musí zůstat normální. tak já jsem chtěla zůstat tancovat, ale Štruncova muzika, legendární, která Radhošť dlouho doprovázela, respektive byla součástí souboru Radhošť, tak už to byli pánové v letech a na zájezdy byl potřeba byl někdo mladší, takže jsme byli osloveni, abychom jeli na zájezd. A to ti bylo teda kolik, když jsi absolvovala první zájezd s dospělým souborem, což ti evidentně ovlivnilo další dětství? Bylo to v roce 2002, před 20 lety, tam se staly takové dvě moje lásky, potkala jsem se se svým mužem. V tvých 7 letech. Počkej, tak ty jsi jela na zájezd s mužem? Ne, já jsem právě jela na ten zájezd do Baskicka s muzikou Radhoště, složenou novou, a pak jsem poznala svého muže. Jako to Baskicku? Stejné léto. To stejné léto. Mm-hmm. Já jsem věděl, že dnes dojde na mírný muzikantský bulvár, ale že to přijde tak brzo, jsem netušil. Takže ty jsi jela, byla jsi z toho zájezdu tak hotová. Že si přijela sem a už radši rychle něco trvalého, nějaký, něco pevného v životě. Podařilo se, je to štěstí. Kdo nám dneska teda bude ve zkratce nás tady bavit, těšit a hudebně oblažovat? Tak budou to muzikanti z Radhoště v různých tělesech, jak určitě víte, proto jste sem přišli a posloucháte taky rádio. A bude to Polana se Štěpány Kyšákem a Bařinou. Nemenuj, to asi odmetuju. Dobře, takže potom. Polana z Brna, pak tady bude Flair, Rožnov, Ostrava a tak dál. Takže ensemble Flair, pak tady jsou muzikanti swingoví, můj brácha Honza a jeho přátelé swingu, my, radhošťáci,
a ještě Ondrášovci, to znamená muzikanti z Ondráše, z Vojenského uměleckého souboru Ondráš Brno. Kateřina Niklová to vzala tak rovnou jmenovitě, mě spíš zajímalo, jak se to tak stane, že... Já se tam na rovinu, jak to, že ty furt v Radhošti zůstává, že ti ostatní muzikanti odcházejí? No, ale pojď to klidně říct na férovku. Jsem se trochu bála, že to přijde tady ta otázka, protože ono to tak zavání tím, že všichni jako oni utíkají, ale oni do Radhoště přichází z dětských muzik rožnovských, protože Rožnov má výbornou Zušku s výbornými učiteli, Zita Winklerová, Draha Klimková, to jsou všechno její žáci tady, teď už i Petr Vala, a tak oni jdou do té dospělé muziky jako k nám. Já si mám štěstí na ty šikovné muzikanty, ale potom oni chtějí dál do světa a chodí na vysoké školy a zůstávají v Brně a různě dál, takže pak hledáme zase nové mladé šikovné. A díky dnešnímu pořadu se opět aspoň naskok vrátí tady do Rožnova a zahrají nám a předvedou, z čeho vzešli a kam se až dostali a kam směřují. Dámy a pánové, Kateřina Niklová, a teď si poslechneme, poprosím, aby pánové už nastoupili, veterány, říkám to správně, Valašského souboru písně a tanců Radhošť. Prosím tě, co teďka uslyšíme za písničku? Bude to písnička Ej ráno ráno. Je to takový populár, ale můj staříček... Počkej, jako Big Beatek, nebo bude to s bicíma? No, je to taková všeobecně známá písnička, veteráni trochu měli problém s tím naučit se právě tady tu variantu, která byla sezbírána v Rožnově v 50. letech zapsaná. A to jsme právě chtěli, aby tu zaznělo, ta jakože rožnovská verze pozbírána. Já bych jen našim posluchačům chtěl říct, že jsou to sice veteráni, ale většina z nich si sběry v 50. letech nepamatuje. To je důležité říct. Takže bude to Ej ráno, ráno, a předspěv má? A předspěv má Jaromír Vachun, můj oblíbený zpěvák. A já prozradím... A s Jardou Vachunem to bylo před Baskickem nebo po Baskicku? S Jardou je to na celý život. A poslední část, kterou nám zahraje teďka současní muzikanti muziky souboru Radhošť, bude? Bude úplně novinka s Vojtou Goláněm, Červené jablečko, taková fakt peckoidní věc, těším se na ní. Říká Kateřina Niklová, už je nachystáni veteráni VSPT Radhošť. Užívejme si jejich sběry a zpěvy z 50. let. Hej ráno, ráno, kde jsi se vzalo, kde jsi se raníčko nabralo, co sa ti, má milá, zazdalo. Hej, stalo sa nie, zvyklo o tobě, zdala sem o tobě chybrý sen. Můžeš tam podívat každý. Thank you.
Červené jablečko po zemi sakula, daj milá, nocleha je i tvoja vůla. Daj milá, nocleha je i tvoja vůla. Nocleha mě dala, nic mě neustlala, na holej lavici ležať mě nechala. Na holej lavici ležať mě nechala. Jsem se nevyspal na holej lavici pro tého chrobáčka, co mám v nohavici. Pro tého chrobáčka, co mám v nohavici. Hej, hop! Cerečko za mňa jít nedaju, když tobě cerečko za mňa jít nedaju, nech sobě hledaju bohatých zemanů, nech sobě hledaju bohatých zemanů. Hore nad hovězí zemaní bohatí, hore nad hovězí zemaní bohatí, jeden bez nohavic a druhý bez gatí, jeden bez nohavic a druhý bez gatí. Vojtěch Goláň a cymbálová muzika Valašského souboru písně a tanců Radhošť pod vedením Kateřiny Niklové. Vážení posluchači i vážení diváci, sledujete prudkou změnu na pódiu. Ti, kteří možná úplně by nemuseli vědět, o čem je řeč, tak by to vypadalo, že nastoupila muzika číšníku. Není to tak, jsou to, ano, ano, jak vidíte a slyšíte, když se řekne slovo číšní, v každém to vzbudí příjemné vzpomínky. Já bych chtěl teďka zdůraznit, že Katka říkala vlastně, že Radhošť měl tak dobré muzikanty také především díky výborné práci pánu učitelů Rožnovské základní školy a já bych chtěl tady pozdravit, viděl jsem paní učitelku Zitu Winklerovou, která stojí za mnohým a také ještě než ji zatleskáte, samozřejmě tady asi víc pedagogů, tak bych chtěl zmínit, že muzikanti Valašského souboru písně tanců Radhošť většinou prošli takzvanou, no to není přípravka, to je normálně byl křest ohněm, dětským souborem Malý Radhošť, což myslím, že je zásadně ovlivnilo a velký soubor tím pádem měl z čeho vybírat. Takže já tady taky za dětský soubor aspoň pozdravím paní Belkovou, jakožto vedoucí souboru, dětský soubor, dětský Radhošť, Malý Radhošť. Tak a vážení posluchači, vážení diváci, teď je k sestavě, která nám tady okupuje cymbál nyní. Jak už to řekla Katka, tak mnozí muzikanti, nechci říct skončili, ale svou dráhu muzikantskou pokračovali v Orchestru lidových nástrojů Vojenského uměleckého souboru Ondráž. A dnes nám přišli zahrát současní hráči, emeritní, minulý, a ono vlastně o všech jde tak říct, že jednou budou budoucí bývalí hráči Orchestru lidových nástrojů Ondráž. Já vám ji teďka s dovolením představím. Začnu tady od tercu, vy co nás jenom slyšíte, tak to je vlastně ten houslista, který nemůže hrát podle sebe, ale musí hrát podle primu. Hraje nám Dominik Orsák. Ondřej Winkler, basa. Další bývalý muzikant z Radhoště, Štěpán Blinka, primář.
Máme tady i nadregionálně významnou osobnost dlouholetého cymbalistu, upravovatele a vůbec celkem slušného člověka Jiřího Gužíka za cymbálem. A jedna prosba směrem k vedení souboru Radhošť, jestli by se nenašlo jedno místo pro dnešního zatím hosta, ale snad budoucího člena souboru Radhošť, kterým je kontráš, vždycky ty jména, Jirka Vaněk. Já myslím, že by nejlepší, pánové, když nám teďka něco zahrajete a pak nám Jirka Gužík řekne, co si o vás máme myslet. Čtyřma bubny bubnovali, přestaňte vy bubnovat, já si budu namluvat. Přestaňte vy bubnovat, já si budu namluvat. Bude jarmark ve Frenštátě, ku mně milá, ku mně gatě. Bude jarmark v Rožnově, ku mně milá na dvoje. Bude jarmark v Rožnově, ku mně milá na dvoje. Synek tvůj, nekupuj, nekupuj, nebudu já synek tvůj. Ještě jsem nevýrost, mám být voják, ještě jsem nevýrost, mám být voják. Na vraném koníčku mašírovat. Na vraném koníčku mašírovat.
zvázali reťazama, ruky mi zvázali reťazama, aby sem nechodil, aby sem nechodil za panama, aby sem nechodil, aby sem nechodil za panama. Vážení posluchači, posloucháte přímý přenos z programu s názvem Muzikanti z Radhoště z Janíkovy stodoly v Rožnově pod Radhoštěm. V zákulisí věčně mladé pamětnice říkali Ondra Winkler tuto píseň zpíval, když byl tak malý. Pro naše posluchače v rozhlase ukazuju někde do pasu sobě. Takže zpíval Ondřej Winkler, to bylo pásmo, které teda jste oprášili po letech v úpravě Zity Winklerové. A já bych teď poprosil emeritního cymbalistu Orchestru lidových nástrojů Vojenského uměleckého souboru Ondráš a věčného spolusouputníka a jak řekla Katka Niklová, také trvalého hosta souboru Radhošť Jirku Gužíka. Dobrý večer. No klidně mluv, jestli máš něco na srdci, ale já ti první položím otázku, ať nevypadá, že to máme natrénované. Já teda jenom, vážení posluchači, chci říct, že Jirka Gužík teda vypadá podstatně hůř než Kateřina Niklová. Nikdo by nehádal, že jsou skoro vrstevníci a vy přitom spolu tu káru táhnete od dětství, tak povídej, kdo teda v životě a v muzice na tom byl lépe, jestli ty nebo Katka. No, to je to, co jsem chtěl říct. My jsme s Katkou měli tu naši jako folklorní kariéru tak jakoby paralelně, zhruba před 30 lety přibližně, mám to teda trošku v mlze. Já jsem začínal v dětské cymbalové muzice Malý Juráš pod vedením paní učitelky Ivy Prokopové. Kterou jsem, pardon, taky tady někde ano. Viděl, taky zdravíme. Ano, zdravíme. Kdežto Katka byla v dětské cymbalové muzice Šťuhelek pod vedením paní učitelky Zity Winklerové. Maminky zde přítomného basisty Ondry Winklera. Tak, a my jsme po nějaké době postoupili o ten pomyslný krůček výš a zatímco já jsem šel do folklorního souboru Javořina, tak Katka šla do folklorního souboru Radhošť. Stává se nám z toho pomalu encyklopedie vývoje valašských muzik v Rožné pod Radhoštěm a okolí. Prosím naše posluchače, aby si vzali tušky, psadla a dělali si poznámky. Na konci programu proběhne test telefonický. No. A v rámci těch dětských muzik byla docela taková ta zdravá dětská rivalita, potom v rámci těch souborů Radhošť a Javořina byla taky určitá rivalita. A já jsem tomu moc nerozuměl, moc jsem o tom nevěděl, ani jsem moc netušil, o co vlastně pořádně jde, takže mi to bylo docela jedno. A když mi pak Katka Bradáčová zavolala, jestli bych mohl jet s Radhoštěm na záskok do Maďarska. No, teď se ti to bude hůř mluvit, když máš Katku vedle sebe. Ona nám řekne potom tu její verzi. Tak jsem jel s Radhoštěm jako záskok na cymbal do Maďarska, to bylo skvělé, tam jsem se se všemi velice dobře seznámil. A pamatuješ si to určitě? Pamatuju si to velice moc dobře. Pak ještě jsem jel do Baskicka s Radhoštěm. Potom radši Katka našla svého manžela. To už víme. No, v roce 2002 jsme spolupracovali na Radhošťáckém CDčku a pár let zpátky vznikl valašský muzikál, kde jsem taky trošku pomáhal s muzikou. A co tím vším chci jako by vlastně říct, tak nějak zhrnu, že ačkoliv nejsem oficiálně Radhošťák, jakože neplatíš příspěvky. Byl jsem členem folklorního souboru Javořina, tak mám Radhošťáky moc rád a kdykoliv po mně Katka bude něco potřebovat, tak ji rád vyhovím. To je to, co jsem tím chtěl říct. Říká Jiří Gužík a Katka Niklová řekne svoji verzi bezkratce. Já nemůžu Jirkovi oponovat, protože my máme velice dobrou spolupráci právě už takovou dlouhou dobu. Já jsem, moc se mi dobře hrálo jeho úpravy na našem CDčku Svítilo mě slunko a je úplně krásný valašský muzikál, který budete možnost mít vidět i ve Strážnici příští rok. Takže tam udělal hudbu celou Jirka Gužík a je to moc krásné, tak na to se strašně těším a
a ta naše spolupráce si myslím, že rivalita Radhoště Javořina už je dávno pryč, aby jsme toho živým důkazem. Jo, jo, je to tak. Dnešní program spojuje nespojitelné. Já, Jirko, děkuji ti za tvá vřelá slova. A nyní si poslechneme skladbu v podání muzikantu Orchestru lidových nástrojů Ondráš. Olof Jirka Gužík. Říká Štěpán Blinka. Thank you.
obrázky z Podpolania dohráli muzikanti orchestrových nástrojů vojenského uměleckého souboru Ondráž z Brna pod vedením Štěpána Blinky. Já bych se chtěl všem, kteří nás teďka poslouchají přes rozhlasové vlny, dostal jsem několik pokynů, omluvit. Není to kapela Číšníků, jsou to vynikající muzikanti, krásně oblečení. Už mi přišlo několik SMSek, že jsem jaksi to špatně uvedl. Dámy a pánové, po této divočině přichází dárek pro vás. Vy všichni, kteří máte program, tak teďka bude něco mimo program. Protože jsme se s Katkou domluvili a mám z toho opravdu velkou radost, že nám teďka Kateřina Niklová zaspívá jednu z mých nejoblíbenějších písní z jejich nového dvojcidečka, nového už 3 roky, Voděnka, aj Voděnko studená, a doprovodí na cymbál Štěpán Válek. Voděnko studená, aj co jsi mě udělala, vzala si mě synečka, kterého jsem měla ráda. A já půjdu kolem ní a budu volať hlasem, aj voděnko studená, aj navrať mě ho zase. A já ti ho navrátím, ej, ale neživého. Budeš plakat a naříkat, chodiaci kolem něho. Budeš plakat a naříkat, chodiaci kolem něho. Moderátor tady není, tak mám potřebu zaskočit, nevím, co se děje, ale už tady je. Dámy a pánové, dnešním koncertem vás provází Kateřina Niklová. Povídej, povídej, co máš na srdci. Tak já se těším, co půjde teďkom, protože přijde můj brácha, nejmladší bráška z nás 4, Honzík. Už jde. Pro naše posluchače Jan Bradáč. Jan Bradáč. Režisérka dnešního pořadu. Klidně ještě mluv, oni se nachystají. Jaké jste měli třeba vztahy s bratrem? On je o něco mladší než ty. Tak něco z toho bulváru. Můj bratr Jan je o 10 let mladší než já. Jsme 4 sourozenci. Holka, kluk, holka, kluk. Moji rodiče se tedy poznali v Radhošti, takže my všichni jsme prošli Radhoštěm jako tanečníci anebo jako muzikanti. A Honzík zůstal v Praze, je hercem divadla Y. Jenom našim posluchačům dodám, že se na něho tak teďka útlocitně podívala v Praze. Ne, on je tam určitě rád. Moc, velice. A je to tedy herec i muzikant zároveň.
A já tady jen doplním, že páni muzikanti z Ondráše, Jirka Gužík za cymbálem a Ondra Winkler za kontrabasem zůstali i v této sestavě přátelé swingu. Jan Bradáč. Grab your coat and snatch your hat, leave your worries on a doorstep. Just direct your feet to the sunny side of the street. Can't you see that pit-a-pat and that happy tune is your step? Life can be so sweet on the sunny side of the street. Used to hold with the blues on parade, I'm not afraid. This a rover crossover. If I never ever had a cent, I'll be rich as Rockefeller. Gold is at my feet on the sunny side of the street. Jirka Gužík. Jan Bradáč a přátelé swingu, vážení posluchači, vážení diváci, zdravíme vás z Rožnovské Janíkovy stodoly.
Vážení národopisci a etnografové, kteří nás posloucháte nebo sledujete, i vy, milovníci lidové hudby, vidíte, že dnešní pořad přináší a nabízí pretěky nejen regionální, ale také žánrové. Teď je čas, aby dostal slovo školený herec. Konečně bude slušně kvalitní slovo Honza Bradáč. Honzo, co ty a Radhošť? Jak moc ti zkazil dětství a život? Myslím soubor, nemyslím horu. Já bych chtěl zmínit svůj vzor z dětství Jirku Gužíka. Pozitivní nebo negativní? Pozitivní, jenom pozitivní. Já jsem neskutečně rád, že dneska s ním tady můžu hrát, že můžeme zahrát mé sestře k této krásné příležitosti. A tímto bych pojmenoval toto trio, které už je na světě 3,5 hodiny. Tak bych ho pojmenoval jako trio pro Kateřinu Bradáčovou. Já jsem úplně dojatý tady z těchto věnování, které přicházejí. Honzo, můžeš prosím tě uvést další části, další muziku, kterou nám tady budete prezentovat a oblažovat naše posluchače napříč rozhlasovými vlnami? Ano, další písnička je nesmírně těžká na zpěv, proto nám nezbývá nic jiného, než pozvat Kláru Blaškovou mezi nás. Kteráž to jediná je schopná tuto píseň zaspívat. Píseň se jmenuje No More Blues. No more blues, I'm going back home. No, no more blues, I promise no more to roam. Thank you.
zaspívala Klára Blašková. Poslední píseň s názvem Lady Be Good bych chtěl věnovat své milované ženě. One, two, oh, sweet and lovely, Lady Be Good. Oh, Lady Be Good to me. I am so awfully misunderstood, so Lady Be Good. City, I am so long, so like baby in blue. So lady be good to me. Ba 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 ba. Někdejší muzikanti cymbalové muziky Radhošť. Jan Bradáč, housle, Jiří Gužík, cymbál, Ondřej Winkler, kontrabas. Vážení posluchači, dámy a pánové, náš program dále pokračuje napříč žánry, napříč regiony, ale zůstáváme pořád věrní někdejším muzikantům, kteří prošli cymbalovou muzikou Radhošť, která hraje posledních 20 let pod vedením houslistky a tak celkem výborné ženy, dívky, matky a vůbec, fajn, mám cokoliv strach říct, Kateřiny Niklové, protože paní režisérka dnešního pořadu je vzadu a nás poslouchá. A nyní už se nachystají za nástroje členové uskupení, ze kterého mám radost, že dneska přijeli, Ensemble Flair. Přichází na cymbál Jan Rokita, na violu Jiří Pospěch, zpívat ještě už dnes předpravená Klára Blašková a dva jsem si nechal na závěr, protože ti také prošli jaksi drillem, trestem, odměnou hraní v cymbálové muzice Radhošť a to je Lukáš Vajda na kontrabas. Tady je totiž tolik Štěpánu, že už každý je Štěpán. Lukáš Vajda kontrabas, prosím o potlesk.
a primáš, houslista uskupení Ensemble Flair, Petr Vala. Peťo, ahoj. Co ty a Radhoš, pust ven taky nějakou publikovatelnou vzpomínku, jestli si něco pamatuješ, protože přátelé, většina lidí, když jsem říkal, zaspomínejte, tak říkali, já si nic nepamatuju. Tak co máš na srdci? Publikovatelných, jak už Jarda zmínil, asi není úplně mnoho, ale nějaké by se našly. Já si vzpomínám, my jsme tady s Honzou, který vystupoval před náma, tvořili spolu takovou jako hodně silnou dvojici. My jsme byli kamarádi velcí i mimo jakoby Radhošť, furt jsme se potkávali, jezdili jsme na starém fichtlu a furt jsme ho čistili a kdesi cosi. No ale taky jsme spolu často vystupovali a já vždycky od jedné chvíle, když slyším znělku ve Valašském muzeu, tak mi vždycky cukne ruka a vždycky mi cukne ruka, ať už držím v ruce jakýkoliv pití, mám strašné nutkání ho hodit za sebe a běžet. Protože když jsme takto hráli s Radhoštěm, Katka to primovala a my s Honzíkem jsme byli ten druhý, třetí hlásek. Já jenom dodám teda, jestli Peťa Vala bude mít nějaké cukání, prosím vás, není to nemoc ani záchvat, je to vzpomínka. Je to vzpomínka, přesně tak. Tak my jsme s Honzou byli zhruba na opačné straně muzea, kde jsme asi být v tu chvíli neměli. Nicméně jsme si tak seděli, povídali si, měli jsme v ruce určitě tu kofolu, teď si nespomínám, jestli to byla kofola, ale tuším, že ano. A určitě byla čistá. Ale měli jsme ji v ruce, povídali jsme si a zazněla znělka. A on zase na mě podíval, tyjo, neměli bychom být na pódiu? Říkám, jo, měli. A oba dva jsme ty pití za sebe takto hodili a běželi, jak říká stařeček Goláňu z Podradošťa, jsme běželi svinským krokem. Doběhli jsme na to pódium, stoupili jsme si každý k tomu svému pultíku a Katka se na nás významně podívala. Samozřejmě jsme věděli, že možná tenhle náš přístup nebyl úplně v pořádku, ale každopádně to dopadlo dobře. My jsme si už pak nedovolili zahrát jedinou špatnou notu a od té doby mi právě cuká ta ruka vždycky. Takže to je snad jediná taková jako slušnější publikovatelná. Dámy a pánové, vzpomínal také věčně mladý pamětník Petr Vala. Vy, co jste momentálně u rozhlasových přijímáčů, jste ochuzeni o nějaké fotografie, které se zde promítají. Já vám jenom malinko nastíním, že ti, co tady přišli a zaplatili dobrovolné vstupné, tak uvidí Petra Valu s bohatou kšticí. Tak a nyní už Ensemble Flair. Thank you.
se tak zadíval na ty fotky, že jsem skoro zapomněl začít hrát na začátku. To je úžasné. My po tom našem standardním začátku, je to takový indikativ, kterému říkáme flare exercise vokal, se známou melodií z moravského Slovácka, teď budeme pokračovat jednou z našich novotin, kterou je Kača, je na ní dokonce i klip. Není to melodie lidová, ale trošku vám ji bude možná připomínat. Text je Klárčin, poslechněte si, jak dopadl starý Bača a Kača. Dopadne to všechno dobře. Přišel ku něj starý Bača, přišel ku něj starý Bača. Neplač, Kačka, nenaríkaj, ja telinku nehľadaj. Naj, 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 naj. Slnko sa dá, deň sa chýli, suchienku si vykasaj. Slnko sa dá, deň sa chýli, suchienku si vykasaj. Jaj. Odvalil sa nedýcha, kachacha, Kača v slzách rúčky lomí, prúdkým potokom sa brodí, pod fertúchou rúžička. Následuje malá, ale o to osobnější vzpomínka na velkou valašskou zpěvačku, která už 5 let je v nebi. A my, když se v roce 2017 do toho nebe vzdálila, tak jsme pro ní zkomponovali tam nahoru písničku. A když budete dobře poslouchat, tak tam v ní najdete i jeden motiv tady z Rožnovska. Thank you.
Klára Blažková, Ensemble Flair a vážení posluchači, přátelé, posloucháte přímý přenos z programu s názvem Muzikanti z Radhoště z Rožnovské Janíkovy stodoly. Před chvílí jste jistě poznali, dohovořil dlouholetý rozhlasový redaktor, muzikant, taky hudební režisér Jan Rokita. Janku, mě to nedá a zeptám se tě, protože vím, že posledního počinu muziky Radhošť, což bylo vydání 2CD před 2019, dvěmi třemi lety, Katka mě potom opraví, jsi byl ty jako hudební režisér. Můžeš nám udělat nějakou takovou kratší analýzu, sondu a víceméně pochválit nebo říct pravdu, co si myslíš o cymbalové muzikace Radhošť pod vedením Kateřiny Nikolové za posledních 20 let?
Já musím našlapovat opatrně, samozřejmě. A to je opravené zde, tady. Dobré. A, jo. Tak, to CDčko jsme natočili v roce 2018, nebo na konci roku 2017, tak nějak. Jo? Úplně přesně si to nevybavuju na datum nebo na měsíc, ale byla to velmi zajímavá práce, protože z toho dvojCDčka bylo jedno CDčko retrospektivní, to znamená Starý Radhošť, a to druhé jsme kompletně točili nové. A byla to velmi zajímavá práce, asi u málo které kapely jsem zaznamenal během té studiové práce takový vzestup. Tak právě se dotkl dalších kapel, s kterými jsi spolupracoval, s kterými budeš. Prostě už jedině Radhošť stoupá. Tak. Během nahrávání. A Radhošť byl velmi pozorný a ono, víte, ono je to, to není jednoduchá práce, zejména když je režisér direktivní jako já a snaží se z toho opravdu dostat maximum na tom místě, tak bývá někdy i nepříjemný z toho režisérského křesla a takový až hnidopišně úporný. A toto všechno Radhošťáci krásně ustáli a já jsem přesvědčen, že to CDčko je milník nejenom v radhošťáckém folklorním životě, ale i obecně v folklorním životě na Valašsku. Co já vím, tak většina z nich už přestala brát antidepresiva, že už to je vše v pořádku od toho konce roku 2018, tak hlavně, že je CDčko. Už k tomu dál asi nic neřeknu, jenom to, že to je výborný počin, protože každá zachovaná písnička, každý nápěv je, myslím si, perličkou do truhly, o které nevíme, kdo se k ní dostane v budoucnu. Proto já velmi držím na to, aby se věci zaznamenávaly a aby tady byly, i když zrovna teď nevíme, jaký budou mít dopad. A toto přesně je i případ radhošťáckého dvojCDčka. Nedá mi to, zeptám se ti, ještě jeden dotaz ti položím. Ono trošku se to zastírá, byly časy ještě za dob tvého otce, kdy bylo muzika, nebo cymbálová muzika Radhošť pod vedením pana Štrunce, měl svůj zvuk. Myslíš, že má něco specifického za posledních 20 let ve zvuku? Poznal bys cymbálovou muziku Radhošť pod vedením Kateřiny Niklové a čím myslíš, že jsou specifičtí? Jsou-li? Poznal bych je, každá kapela má svoji míru a způsob stylizace. Každá kapela má i na svých postech určité specifické hráče, podle toho se také poznávají kapely. To znamená, tady bych určitě, pokud by ta kapela hrála v tom obsazení, ve kterém točila, tak bych ji určitě poznal podle toho, že hráli tehdy maximálně v houslovém dvojhlasu, byly tam velmi dobré sborové zpěvy. Štěpán Bařina má velmi specifický způsob kontrování, který jsme během té nahrávky trošičku povalaštili, to snad tady můžu říct, ale to není vůbec, naopak si myslím, že to byla velká věc, že jsem ho i obdivoval, jak moje poznámky k tomu, jak hrát bral a kam se i dostal. Oprášili jste videcký původ? Ano, trošičku jsme do toho dali takového i lehce archaického kontrážského stylu a myslím si, že to padlo na úrodnou půdu. Takže poznal bych je. Říká Jan Rokita, umělecký vedoucí a cymbalista ansámblu Flair, který nám teď ještě zahraje, jestli se nepletu, dvě skladby. Ano. Můžeš, Janku, ještě rovnou uvést? Mohu. Ej lásko, lásko, taky takový v podstatě už dneska standard náš, který nás provází od vzniku ansámblu. Melodie je z Vnorov u Strážnice, stylizace je, řekl bych, trošičku z takového Janáčko jedního pera. Tak to začíná a končí to takovým divokým folklorním jazzem. A Blaškár je novinka, kterou asi nemusím nějak zvlášť uvádět, protože je to písnička romská, na kterou je jak český, tak i romský text, tak doufám, že si ji diváci užijí. Jan Rokita, ansámbl Flair. Thank you.
Paška rysu, čo stano, Androm robaso, lásku nehledám, v srdci dlí blaškaj, vzrůstem malý, v lásce znalý, sahá mi po pás. Ensemble Flair se zpěvačkou Klárou Blaškovou pod vedením muzikanta z Radhoště Petra Valy. Umělecký vedoucí Jan Rokita. Vážení posluchači, dámy a pánové, přímý přenos pořadu z Janíkovy stodoly nám pomalu graduje a přicházejí další dva, respektive tři někdejší muzikanti z Radhoště, kteří přicházejí společně s muzikanty a také dívčím sborem z vysokoškolského souboru lidových písní a tanců Polana Brno. Prosím, přivítejte je potleskem. Já vám na kraji představím ty tři emeritní, což je Štěpán Bařina, o kterém tady byla řeč, že má krásný valašský smyk, díky Janu Rokitovi, Štěpán Kyšák kontrabas, Dominika Orsága, už jsme slyšeli v uskupení Dominik Orsák terc, a ještě se sluší představit primáše muziky dnešní. Jak dlouho jste zkoušeli, jak dlouho tak v této sestavě hrajete, prosím tě? 3-4 roky. Já jsem myslel taky 3-4 hodiny, ale věřím, to bez práv. Správně, Matěj Kubala. Vysokoškolský soubor lidových písní a tanců Polana z Brna. Thank you.
dospíval dívčí sbor vysokoškolského souboru lidových písní a tanců Polana z Brna. A já bych vám teď ještě, než nám tady muzikanti dohrají a zahrají, chtěl zdůraznit jednu věc. Polana před asi 3 týdny měla velký koncert výročně, jestli se nepletu, a vydali CDčko, jestli můžu poprosit primáše, aby nám ho představil. Tak to CDčko se volá Ztráty a nálezy a je to taky prierez všetkými generáciami alebo tými generáciami za posledných 10 rokov, takže jsou tam také 3-4 kapely. A hrajou tam i muzikanti z Radhoště? Presne tak. To znamená, prosím vás, při odchodu každý si nachystíte kolik 300-400 korun? Pani vedúca vie. Jo, tak potom u odchodu lze koupit. Slyšeli jsme rusínské taneční písně a teď uslyšíme Vlašiko a Čardáš podle Giňovcov, což je legendární romská kapela z Opavy. A na závěr dnešního přenosu, snad se mi ještě podaří sem dojít a rozloučit se s vámi, nám zahraje kapela Pěsně zo Šumjaca. Více hlase zpěvy do kolesa. Chlapi, pojďme do toho. Thank you.
Vážení posluchači, dámy a pánové, náš přenos se nachyluje ke konci. Já bych ještě chtěl doplnit, že na akordeon hraje ještě pan Bartoš. Bych zapomenul. Bohužel víte, s tím časem to je složité, tak vážení posluchači, po 8. hodině, co se bude dít v Janíkově stodole, vám nezůstane zcela utajeno, ale bude z toho záznam, tak poslouchejte Český rozhlas Zlín a Český rozhlas Brno následujících 5 let, abyste zjistili, o co jste přišli. Tím chci poděkovat mistru zvuku Vladovi Masaříkovi, který nás teďka vysílá v Brně, chci poděkovat mistru zvuku Michalovi Zelinkovi, který nás vysílá tady z Rožnova, chci poděkovat všem účinkujícím a chci poděkovat také všem v Janíkově stodole a věřte, že příště to trošku lépe spočítáme a budeme méně mluvit a více hrát a ono to je vždycky takové jako nejisté. Nicméně poslední muzika v podání Polany a dívčo zboru se nám do přenosu ještě vleze a věřím, že se opět někdy uslyšíme, uvidíme a adžio muzikanti z Radhoště. Pěkný večer. Kukala na svято Jana, ej, veď mi vykukala.
dívčí sbor a muzika Vysokoškolského souboru lidových písní a tanců Polana z Brna. Dámy a pánové, my jsme udělali v programu trošku změnu, protože jsme zjistili, že jste v dobrovolném vstupném zaplatili celkem dost peněz, tak nám bylo blbé, že byste měli to samé, co mají ti lidi u rozhlasu zadarmo. Tak teďka máme věci naprosto speciálně jenom pro vás, pro platící. A proto bych na pódium teďka pozval vedoucího Valašského souboru písně a tanců Radhoš pana Petra Dobrovolného a také místostarostu města Radhošťáka a výborného speakera a kamaráta od Katky Tomáše Grosse. Pánové, pojďte sem a můžete si říct, co chcete. Pane Dobrovolný, já teda začnu s váma. Co Katka, jak se s ní už těch 20 let a možná více spolupracuje? No, o tom ani nechci mluvit, to je děvče štěstěný, ale když se tady mluvilo o tom CDčku, tak mě to připomnělo takovou historku z doby, kdy jsme natáčeli na to dvoj-CD první LPčko a to bylo zrovna v době, kdy se Katka narodila. Staříček, pan Václav Bradáč, měl na to CDčko zpívat, natáčelo se to ve Spoláku a byl u toho pan Rokita Jan starší, otec starý pana Rokity, který tady hrál. Staříčka nebylo, pan Bradáč prostě nebyl a tak všichni nervózně popocházeli. Najednou se objevilo kolo, pan Bradáč přifrčel na kole, opřel kolo o zeď, vplul do Spoláku a povídá, mám vnučku. Pan Rokita samozřejmě pokýval hlavou, ale říkal, máte taky zpívat. A pan Bradáč už byl trochu jako při síle, vylez na to jeviště a na první dobrou to zaspíval. Pan Rokita neřekl ani slovo, ač byl teda pedant, a řekl beru. Tak přišla Katka na svět. A my dneska... To jsem vůbec netušil, že takto skončíme takovým krásným začátkem. Ještě něco chcete dodat k tomu, ať se vám to vzal tak? No, já teď jenom poděkuju a pogratuluju k tomu včerejšímu svátku. Já možná ještě s tou gratulací počkáme, protože Tome, ty jsi s Katkou toho zažil jistě mnohé, tak pojď přidej něco k dobru, k málo. Klidně zase můžeš říkat pravdu, už to nejde do vysílání, jo? Já jsem si to celé připravoval úplně jinak samozřejmě. A já... Těch historiek s Katkou je opravdu velká spousta, vzpomínek, velké zážitky, velké, nechci žádný konkretizovat, tak jestli se nebudeš zlobit, tak já ti to trošku zbořím a vrátím se k tomu konceptu, který si už hodně chystám, jestli můžu. Dobrý večer vám všem a já jsem chtěl říct ahoj Katko, ale trošku nám tady chybí, mně přijde, že mluvíme o někom, kdo se schovává v zákulisí. Ale... Já bych možná k tomu Katku doplnil i ahoj Radhošťáci na pódiu i v hledišti, protože pevně věřím, že to je taková ta jedna velká rodina. Jestli dovolíte, krátký 8 až 10 minutový vhled ve třech oblastech. Oblast městská, oblast muzejní a trošku i soukromá. Ta oblast městská, samozřejmě, protože jsem tady i za město, tak v úvodu omluvím své dva kolegy z vedení města. Na nich je poznat, že to nejsou Radhošťáci, protože nemají ty zdravé kořeny, oba dva ochořeli. Museli se z dnešního koncertu omluvit, čímž to je také omlouvám, ale my Radhošťáci držíme. To je, doufám, první dobrá zpráva. Za město velký dík za to, že jsou ve městě lidé jako si ty, kteří mají šílené nápady, které umí zrealizovat, na které zajistí prostředky a dovedou je v takovýto nádherný koncert. My, co máme v gesci kulturu, jsme rádi, že jsme bez práce a jde to krásně, takže velký dík. A možná jenom rychle pro nějaký městský grant, prosím, si se budou rozdělovat, tak na příští rok, ať zase můžeš zrealizovat nějaké velké věci. Velké díky, Katko.
Pak je ten vhled muzejní, protože teď to trošku nekoroluje s tím, co zaznělo v úvodu od Jardy, že ten nápad přišel někdy na přelomu roku 21-22 s Monikou Kovářovou, protože já si fakt vybavuju září roku 21, nebo říjen, kdy si volala, já jsem ještě pracoval tady v Národním muzeu v přírodě, a Katka říká, hele, mám myšlenku, udělám koncert, pozvu všechny muzikanty z Radoště, a nechceš to na festival? Myslím, jsme se bavili o Ondrašově Valašce, že jo? A já jsem říkal, ty jo. A teď začaly běhat čísla, 180 tisíc, mimochodem, kdybyste chtěli vědět, jako náklad na takový koncert, který jsme rychle spočítali. A jsem říkal, hele, tohle asi nejsme schopni udělat v rámci festivalu, nezlob se. A teď mě to hodně mrzí. Na jednu stranu, že to nebylo festivalové, na druhou stranu dopadlo to naprosto skvěle. A pro Valašské muzeum, znovu opakuju, díky za to, že jste dal dokupy a že jste to celé připravila a zrealizovala i za muzeum. Děkujem. No a pak je ten vnos třetí osobní, jestli můžu, a to je ta věc, že jsem rád u mikrofonu, ale na druhou stranu, dneska jsem to diskutoval se svojí ženou asi po nějakých fakt 35 letech, je to program, kde nemusím nic dělat, nemusím pracovat v zákulisí, moderovat, prostě sedět. A za mě, byť jste to špatně spočítali, já jste trošku delší, tak já bych klidně ještě 2 hodiny seděl a myslím si, že většina z lidí tady taky, že by si... že bychom si prostě užívali, protože to bylo moc krásné. A když jsem viděl muzikanty, kteří prošli s tebou souborem, nechci říkat pod tvýma rukama jako primáškou, ale prošli souborem, tak jsou to muzikanti, kteří se etablovali ve vynikajících muzikách. Pevně věřím, že se budou vracet, anebo naopak, že bude ještě dalších 20 let s muzikanty, které vychováš a pustíš do světa. A samozřejmě snad s výjimkou Polany, to jsou i muzikanti, kteří hrají druhé, třetí housle, cymbál, kontrabas, ale jsou to také primáši skvělých muzik, jako je Orchestr lidových nástrojů Vojenského umělického souboru Ondráš, Štěpán Blinka, a nebo tady byl Flair a Peťa Vala. Takže možná takové rypnutí na závěr, kde by tyhle muziky byly bez radhošťáků, bez muzikantů z Radhoště? Tomáš Gross, Petr Dobrovolný, krásná slova. A já bych možná, Katko, tvým jménem poprosil, aby došli všichni muzikanti ke strojům. Já bych teď chtěla poprosit právě všechny muzikanty, nejen ze stávající muziky Radhoště, ale i bývalé radhošťáky, aby si spolu se mnou zaspívali závěrečnou písničku. Takže teď prosím všechny muzikanty na scénu. A já bych jenom chtěla navázat na Tomáše Grosse, který je tady za město i za muzeum, že my moc děkujeme jak podpoře města a taky podpoře muzea, protože to tady musí zaznít, že to je naše domovská scéna tady Valašské muzeum v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm. A k těm číslům teda musím říct, že všichni muzikanti tady vystupují bez nároku na honorář, takže vůbec se nebojte, že ten program byl takový drahý a moc jim za to děkuju. A spíkry platí Český rozhlas. Dámy a pánové, blíží se grande finále dnešního programu. Já bych chtěl vám Tomáši Grossovi říct, že jsme se v zákulisí dohodli, že až bude 30 let fungování Katky Niklové, takže to lepší spočítáme, takže co se týká termínu, my už jsme domluvení. Pojďme. Zahrajte mě tuto píseň, kterou vám budu zpívat. Štemujte si muziku podle mého jazyku. Vy jste všetci grobiáni, já vám ináč neřeknu. Najprve budu jedovat te hosty má huslama. Ten by byl dobře udělal, kdyby byl ostal doma. S huslama se pochlubil, hleda peněz naludil. Ten by byl dobře udělal, kdyby tu byl nechodil. S huslama se pochlubil, hleda peněz naludil. Ten by byl dobře udělal, kdyby tu byl nechodil. Hraj!
má stupíštelku, ten sa ennem usmíval. Temu je tak vždycky dobře, když si sem tam schovíval. On by šel rád do nebe, ale on tam nepůjde, protože tam s píštelkama nepůjšťají do nebe. Cymbalista na svůj cymbal len vždycky z ústa bere, když mu chlapci dobře platí, on se ennem usměje. Praví svým kamarádom, dávám vám takú radu, když vám chlapci dobře platí, hrajte len bez ohledu. Muzikanti, to jsou chlapci, dostanu se do nebe. Mezi svaté krochelaté, co dělají? Najprv půjde husmista a za ním cymbalista. Najposledy na půl kozy ponese slavacista. Najprv půjde husmista a za ním cymbalista. Najposledy na půl kozy ponese slavacista. Muzikantky z Radhoště pod vedením Kateřiny Niklové. Arnošte Kubeša, podpora, dámy a pánové, přichází grande, grande finále, protože samozřejmě, Kači, teď se tvůj scénář hroutí, protože přichází Kateřina Vašutová a Mira Kutěj, aby to narušili a něco ti řekli. Takže Kači, já nejsem žádná mluvčí, byla jsem tady rychle vyzvána, aby jsem něco řekla za všechny nás tanečníky aktivní. Moc bychom ti chtěli poděkovat za to, jak nám hraješ krásně pod nohy. To málo který primáš umí. Jak se na nás díváš, jak krásně hraješ, jak nám dodáváš energii k našemu zpívání a co víc si přát, než abys nám zase dále hrála. Tak jo. Já ti mám teda mluvat, proč jsi tak daleko? Já ti mám mluvat. Já počkej, ale počkej, vlastně... Já ti to vezmu asi. A ještě, abyste všichni věděli, o co tady teďka půjde, takže my všichni popřejeme písničkou, složenou tady pro Katku, složenou ze zážitku s ní, co jsme s ní prožili. To není ten papír. Hore, IT. Gustav. Yeah.
Já moc děkuju, vůbec jsem to nečekala. Musím říct, že mi splnili moje tajné přání, protože já jsem od malička tancovala a pak jsem musela hrát, protože nebyl kdo, aby to dělal. A oni pro mě vůbec nechodili tancovat, protože si mysleli, že jsem muzikantka. A já jsem se teď zatancovala. Takže moc děkuju. Dámy a pánové, ještě jednou děkuji, že jste přišli. Ať žijou všetci muzikanti z Radhoště a myslím, že nakonec by to chtělo radhošťáckou znělku Lučka Zelená. Pěkný večer a zase někdy za 10 let, 30 let muziky Radhoš pod vedením Kateřiny Niklové. Děkujeme, pěkný večer.